V dnešním díle Bez frází plus máme možnost přivítat principála Cirkula Putyka, Rozťunováka mladšího a člověka, který má neustále 300 tisíc myšlenek a nejradši by je všechny realizoval. Rozťo, ahoj. Ahoj. Rozťo. Děkuji za pozvání. My děkujeme za přijetí. Rozťo, my spolu s váma teďko Bez frází a Cirkula Putyka připravuje takové představení na 2.11. od 7:30 na Jatkách 78. K tomu se ale dostaneme za chvíli ještě blíž. Nicméně mě na úplném začátku zajímá to, jak jsem říkal, že máš 300 tisíc myšlenek neustále v hlavě. Tak tím, jak jsem tě měl možnost poznat za prý osobně lidsky a i v té pracovní rovině, tak s tebou vím, že na Zemi zůstane člověk velmi krátkou dobu a okamžitě letí do vesmíru a během velmi krátké chvíle nezůstane jenom v jedné dimenzi, ale proletí jich mnoho. Je tvoje mysl někdy klidná? Učím se to. Protože ta doba zvlášť toho posledního roku a půl vyžadovala klidnou mysl, rozvahu. Bez toho bychom vlastně nebyli schopni ten rok a půl absolvovat tak, jak jsme ho prožili. A samozřejmě ta klidná mysl mě taky dopomáhá v nějakém všedním životě pracovat s mojí náturou právě a tím, abych... Protože já těma 3000 myšlenek, který ty si na začátku popsal, tak dokážu inspirovat, dokážu natchnout, ale taky dokážu ničit lidi okolo sebe třeba. Ono to má dvě strany mince. To, jak jsi to popsal, jak se Rosťa Novák učí klidné mysli? To, že třeba teď tady sedím... pozici lotosového květu, což bych nikdy předtím si asi nesedl, protože mi furt jedou nohy a je potřeba nějaký pohyb. Taky mi k tomu pomohlo to, že máme 2 roky čerstvě psa, nikdy jsme psa neměli a pro mě nějaký rytmus, který je o tom, děti nám odrostly už do věku, že jsou samostatní. A pro mě ten pes a ten vztah k té přírodě, protože se nesnažím s ním procházet po ulici, ale vždycky jít do nějaké pražské přírody a nebo být mimo Prahu úplně, tak mě dává ten klid a je to vlastně... Včera jsem si s ním povídal, jak byla ta vichřice v Praze, tak jsme seděli uprostřed louky ve stromovce, tam bylo spoustu pokácených stromů. A tak jsme o tom spolu jako tam debatovali. Já jsem si perfektně pokecal se svým psem. A je to životní zkušenost určitě. Taky to, že člověk reflektuje ty věci, kdy právě ten klid nedopřával sobě a tím pádem ho nedopřával tomu okolí. To je hezký povídat se svým psem. Dovedeš komunikovat ještě s jinýma zvířatama nebo rostlinama než se svým psem? Ale já si pamatuju, když jsem četl někde rozhovor s Jardou Duškem, že on komunikuje se stromama. Tak s kamerama taky? Ještě, takhle daleko ještě nejsem, ale já ve své práci nebo ve svém životě hodně následuju intuici. Vlastně hodně věcí, protože jsem... Já nevystudoval ani režii, nevystudoval jsem ani marketing, ani jak být ředitelem divadla. Všechny věci dělám intuitivně. A to je nějaká práce sám se sebou a následovat nějaký šestý smysl. Takže v tom se člověk učí jako fungovat a mě třeba hodně pomáhala dřív kresba nebo malba. To je jeden z dalších mých ventilů, když mám čas, tak vezmu tušku, nebo teď jsem si hodně vlastně zaměřil na akvarel nebo olejový pastel a prostě maluju. A to je taky další nějaká věc, kdy mluvíš
vlastně skrze sebe s tím papírem a potom a s těma barvama a pak ty barvy a ten papír mluví zase s tím člověkem, který buď je tím obdarovaný, anebo na to kouká. U tebe je evidentní, že máš jak vysokou emocionalitu, tak vysokou inteligenci, což nikdy může jít proti sobě. Ty máš v raném dětství diagnostikovan ADHD. Je to tak. A je teď... to... No, promiň. Ne, povídej, povídej. No, teď se to nazývá ADHD v tom dětství, kdy já jsem vlastně chodil k panu docentu Matějčkovi, což byla taková ikona dětské psychologie, tak se to diagnostikovalo a to znělo mnohem hůř, jako lehká mozková dysfunkce. Já jsem se tímhle tématem dost zabýval i ve své tvorbě, kdy jsem vytvořil představení ADHD. A abych právě přiblížil tohleto téma, pracoval jsem s dětma, který mají právě různý poruchy chování, s odborníkama, psychiatrama, psychologama, s rodičema, s dětma. A když se člověk podívá do historie, který osobnosti by se daly nazývat hyperaktivními primárně v dětství, protože on se samozřejmě taky tenhle ten syndrom mění, jak se člověk vyvíjí a jak stárne. Tak to byl Krištof Kolumbus, byl to Albert Einstein, ze sportovců Michael Phelps. Těch osobností je spoustu a ty tu hyperaktivitu můžeš využít nějakou kreativitou a nebo právě pohybem, taky často se jako pomůcky pro to, jak s tím pracovat, je sport, pohyb, anebo kreativita. A to je, ať už je to malba, Leonardo da Vinci byl jeden z dalších hyperaktivních. A mě vlastně ADHD přivodlo ke sportu, protože sport byl ventilem a tím upouštěním tý nadmíry jako pohybu, takže já jsem díky sportu vlastně přežil to dětství až do svých 18 let a to mě naučilo pracovat s tímhletím syndromem nebo s touhle poruchou chování. Já se vrátím ještě k tomu, co jsi říkal před chvílí. Ty sice instituci nějakou na ty dan všechny tvoje funkce nemáš, jako myslím papírově. Nicméně dlouhodobě studuješ vysokou školu životní. A tam právě ty, který máš zrychlené myšlení a je tam těch myšlenek mnohem víc než u průměrného člověka. Jak poslouchat právě tu intuici? Jak se to tam vevnitř v tobě bije a jsou to jenom nějaký rozhodující fatální momenty, kdy tam ta intuice je přirozeně, nebo ona tam je takhle vždycky, ale spíš jak vlastně u tebe se třískají ty myšlenky s tím srdcem? Třeba je to dobrý příklad je při výběru lidí, se kterými pracuju. A teď, když to přirovnám zase ke sportu, tak pro mě při tom výběru lidí, který budou stát na jevišti, není důležitý, jestli ten člověk skočí trojný salto nebo jednoduchý salto. Mně jde o to, co ten člověk vyzařuje a já vlastně často i z fotky jsem schopný odhadnout, jestli si k sobě najdeme cestu nebo ne. Takže pro mě, když se s člověkem bavím, tak je to pro mě vlastně mnohem důležitější, než vidět ten fyzický výkon, protože vím, že k tomu fyzickému výkonu jsme schopni se společně dostat. A ta cesta může být rok, anebo taky může trvat 3 roky nebo 5 let. Ale bez toho, aniž bych já našel člověka, který by se mnou šel tu společnou cestu a rozuměli jsme si, respektovali se, i když jsme třeba naprosto odlišní povahy a máme odlišný background, tak tam ta intuice funguje tímhle způsobem, že já vlastně často se na ty lidi jenom dívám. Stačí mi vlastně 5 minut u někoho to samozřejmě není to pravidlo. A co se týká nápadů,
nebo té kreativity, tak vy vydáváte knížky a pro mě je problém přečíst knihu celou. Jako já, buď mě ta kniha jako tak strašně zaujme, a to byly takový ty knihy, ty bestsellery, prostě Da Vinciho kód nebo něco, kdy opravdu to je tak čtivý, že to přelouskáš hned. Když je to odborná knížka, tak mě to téma musí tak fascinovat, abych ji přečet. Ale jinak já vlastně rozečtu knihu a nejsem schopný ji dočíst dál, nejsem schopný udržet tu koncentraci. Proto pro mě jsou důležitý zdroje třeba filmový, kdy já tu koncentraci tu hodinu a půl vydržím, nebo dokumentární film je pro mě mnohem víc, ale nejvíc je pro mě vlastně to si tu věc odžít a vnímat jí skrze svoji nějakou zkušenost anebo něco, co mě zajímá a chtěl bych to dál rozvíjet anebo sdílet s lidma. A proto já musím být 100% přesvědčený, že cítím uvnitř nějaký pnutí, že tohle téma v tuhle tu chvíli anebo za dva roky bude stále tak silný a to jsou ke každému tomu představení, který jsem za 12 let odrežíroval, tak vím, proč jsem ho dělal a co jsem chtěl tím představením říct a proč ho chci sdílet s divákem. Jako já nechci dělat věc sám pro sebe, aby zůstala v šuplíku. My děláme divadlo proto, aby jsme ho sdíleli s divákem, aby ten divák vlastně vytvořil nám tu reakci na to, aby to buď odmít nebo přijmul, aby to v něm nějakým způsobem zarezonovalo. A tam ta intuice je vlastně nejdůležitější a to je to věřit, že právě to, co vznikne jako ze srdce nebo z emoce, tak já jsem schopný přetavit vlastně v nějaký divadelní tvar. U těch lidí ještě se doptám, rozumím tomu dobře, že teda je to o tom, že je to vyladěný, že je důležitý vlastně, aby si s tím člověkem byl vyladěný jako na stejné frekvenci, abyste mohli pracovat dohromady? Je to o respektu víc než o té vyladěnosti, protože vyladěnost je věc, kterou my můžeme být absolutně odlišný. My můžeme mít úplně odlišný názory na životní postoje třeba. My můžeme mít úplně jiný zájmy a koníčky. My nejsme komunita, my jsme opravdu hodně pestrá paleta lidí a osudu a příběhu. Vlastně někdy by si řekl, že to je tak nesourodý, že to nejde spojit dohromady a nás spojuje nějaký entuziasmus a energie. A já si myslím, že často právě mám tu sílu a tu energii díky i právě té hyperaktivitě ty lidi tou energií jako pospojovat. A samozřejmě u některých lidí díky tomu, že my stojíme na nějaký rodinný jako bázi fungování, to znamená, že rodina a přátelství je vlastně ten základní stavební kámen. Nemůžeš s 62 lidma být nejlepším přítelem. Ty napočítáš na prstech jedné ruky. Ale pokud tam je ten respekt, tak ten dokáže v mnoha případech být dost podobný tomu silnému přátelství. A ten respekt vychází z právě té intuice a toho, jestli já dokážu toho člověka inspirovat a on dokáže inspirovat mě. Takže tam já jsem se, mě prošlo za těch 12 let třeba 350 lidí vlastně pod rukama v různých vztazích, ať už to byl herec, nebo to byl PR, nebo to byl marketing, nebo to byla produkce, nebo to byla technická složka. A se všema udržujeme dál nějaký vztah. Není to tak, že bychom se rozešli ve zlým. Vždycky to je ten odchod nebo to odloučení je, že už třeba sobě nemáme navzájem co dát a ta cesta se nějak ukončila, ale neukončil se ten kontakt a ten vztah. A to je pro mě vlastně základní nějaký motiv. Kdyby tohle nebylo, tak už to dávno nedělám. Jaký další motory máš pro to, co děláš? Nadšení. Nadšení je vlastně v tuhle tu chvíli třeba žiju
když to řeknu blbě, 24-7 San Artem. Jo. Že vím, že mě 2. listopadu čeká něco, co je první krok k vysněnému projektu. A je to první krok k něčemu, co mě ovlivňuje celý rok, celý život vlastně, a to je kombinace sportu a umění. A tady já mám poprvé možnost vlastně ty oba světy spojit v jeden. A to, kdyby tam nebylo to nadšení, tak vlastně to není, tak se vytrácí ten hnací motor. Takže to je ta chuť a to je vlastně ta jiskra v oku. Ty říkáš, tohle je věc, kterou já s váma chci sdílet. Třeba se vám to nebude líbit, ale já tomu stoprocentně věřím, že někoho tím oslovím. A když se mi podaří oslovit tím 350 lidí, což je kapacita našeho sálu, který si na závěr představení stoupnou a poděkujou ti ve standing ovation, tak to je najednou ta zpětná vazba pro nás. Je to stejný, jako když vlastně každý naše představení, kdy divák zatleská, je ve sportovním jako porovnání je malá medaile za nějaký soutěže, a pak už ty si sám děláš svý subjektivní, kdy je mistrovství světa, kdy je Evropa, kdy je republika a jaká je ta hodnota těch jednotlivých jako výstupů nebo toho sdílení s tím divákem. Krásně si to odevřel, tohle téma. Pojďme popsat posluchačům, o co se jedná. Sun Art je projekt, který je právě pro mě, tam je už v tom názvu, je ten vtip toho, jak se to píše a jak se to čte, protože se to píše st.art, takže spoustu lidí to čte jako start, spoustu lidí to čte jako Sun Art, a v tom už se odděluje to, jaká skupina lidí to jak čte. Sportovci to většinou čtou a vidějí start, protože to je něco, co je na jejich denním, to je jejich denní chléb. U umělců většinou zatím právě hledají něco ještě dalšího a ty tam už vnímají tu tečku. Je to projekt, který je nejenom vysněný projekt můj, ale i mýho bráchy. Brácha je ředitel divadla, já jsem umělecký ředitel, brácha milovník sportu, jeho snem bylo stát se sportovním novinářem, zná sportovce napříč všemi sporty, sleduje jak českou, evropskou, tak světovou scénu, má opravdu široký přehled a my tenhle ten projekt děláme spolu, takže nás vlastně taky po nějakých 12 letech, kdy jsme spolu začínali na projektech ve vztahu produkční a režisér a pak jsme se oddělili, kdy on vede tu kampani z toho ekonomického a producenského a já z toho uměleckého, tak se vracíme zpátky. Takže ty dva světy, které nás v dětství hodně ovlivňovaly, ať už to umění nebo sport, tak se teď stávají jedním světem. A první takový výkop a přihlášení se k tomuhle projektu je právě večer, který se bude konat 2. listopadu u nás v divadle, kde bychom měli propojit v jednom unikátním večeru profesionální sportovce s profesionálníma umělcema. V tuhle chvíli tam budeme mít zástupce sportu, ať už je to šerm, atletika, gymnastika, basketbal, MMA, budeme tam mít hokej, budeme tam mít sportovní aerobik, skoky na trampolíně a budeme tam mít muzikanty, budeme tam mít ten náš realizační tým, což je light designer, sound designer, technická crew, produkce. A divák bude mít unikátní příležitost vidět sportovce úplně jinou optikou a úplně opačně. Naše herce, který uvidí v jejich kořenech, protože někteří z našich herců tak jsou reprezentanti v různých sportovních disciplínách, několikanásobní mistři republiky, dokonce právě jeden z gymnastů, tak ten se snažil o olympijské hry, ale zranil se před olympiádou a olympiády se neúčastnil, ale jeho maminka se účastnila olympijských her v gymnastice. Takže
diváci je uvidějí ve sportovních drezech to, co pro ně bylo vlastní velkou část jejich života, ale i naši diváci je znají jenom v kostýmu. A sportovce, který my známe ve sportovních drezech, tak diváci uvidějí v divadelním kostýmu, v divadelních světlech za doprovodu hudby. Ten večer je unikátní ještě v tom, že ho můžou sledovat jak lidi u nás v divadle, tak ho můžou sledovat skrze filmovou kameru Viktora Tauše a projektu Film naživo. Takže živě se bude i vysílat na platformě Film naživo. A tenhle ten večer spojuje Bez frází, Cirkla Putiku, spojuje osobnosti těchto dvou světů a je prvním odrazovým můstkem a krokem k, vlastně k realizaci projektu, který by měl spatřit světlo světa díky covidu až v roce 2023, ale bude to projekt, který bude na repertoáru, zůstane, to znamená, že se bude pravidelně hrát a díky tomu, že máme teď do té premiéry dostatek času, tak takovýhle projekt, jako je Sun Art teď na Jatkách, tak v roce 2022 bychom chtěli tohleto opakovat, ale na jiných místech. Například jeden večer bych chtěl dělat v plaveckém bazénu v Podolí, kde by vlastně dostali prostor plavci, skokani do vody, akvabely a zase herci, který třeba s tímhletím sportem měli zkušenost. Další večer by se měl konat na fotbalovém stadionu nebo na atletickém stadionu nebo na hokejovém stadionu. Kdyby jsme vlastně divadlo měli vytrhnout z jeho kořenů a dostat ho do toho sportovního světa a do té architektury sportu. My teď budeme ten sport přinášet různýma symbolama, ať už je to běžecký pás, nebo basketbalový koš, nebo hokejová brána, nebo gymnastický koberec, trampolína, tak budeme přinášet do divadelního světa. A tyhle ty symboly toho sportu budou součástí té scénografie. Ale pak by bylo krásný přinést vlastně to divadlo do té sportovní architektury. To znamená, když se nasvítí podolský bazén divadelníma světlama, tak to může být nádherný zážitek pro oba ty světy. Takže by to měl být dlouhodobý projekt, jehož cílem a výsledkem nebude jenom divadelní představení, ale chtěli bychom točit o tom dokumentární film. Třeba z toho vznikne nějaká odborná ještě publikace, protože na tom by se měli podílet i členové toho realizačního týmu těch sportovců. Pro mě je to třeba individuální sport, ale za tím sportovcem stojí x lidí, kteří se podílejí na té jeho kariéře a to, jestli je úspěšná nebo neúspěšná, to už je další nadstavba toho, ale i kolik je sportovců, kteří nedosáhli toho vrcholu, ale ta cesta jim trvala 20 let jejich života a kolik lidí se na té cestě podílelo a co jsou ty důvody a vlastně pro mě úplně zásadní téma toho projektu je, co je podstata sportu a co je podstata umění. A tahle ta doba nás často odvádí od té podstaty, často nás zavádí a zahlcuje úplně jinýma věcma a my ztrácíme to základní a to je nějaká motivace, proč to vlastně děláme. Často můžou být motivací peníze, mladí lidi nechtějí, myslí si, že to všechno spadne prostě z hůry, hodnotějí lajky a sledující na Instagramu, ale už nechtějí třeba tu dřinu, kterou já si pamatuju, že s tím souvisela, když teď by se atletovi řekl, ať jde běhat na škvárový stadion, tak na tebe bude koukat, jestli si se nezbláznil, protože vyžaduje určitý luxus a servis, který ta doba přináší. Ale vlastně, co by se stalo, kdyby si vrcholovýho sportovce a olympionika, který je zvyklý na nějaký servis, vrátil do podmínek, kde začínal? Nebylo by to náhodou jako obohacující, ne demotivující, ale obohacující, protože se vrátí k tomu, proč vlastně ten sport dělá. A já si myslím, že tohle my jsme si uvědomili během toho posledního roku a půl, kdy nám bylo to jeviště odebráno. My jsme neměli toho diváka. A my jsme hledali cesty k těm divákům různým způsobem. A my jsme si vlastně měli možnost odpovědět na to, jestli má smysl to, co děláme, jestli máme ještě na tom jevišti co říct, jestli za náma ten divák přijde. Pochybovali jsme o tom, ale tenhle ten návrat k té jednoduchosti a k těm kořenům toho umění živýho,
tak nás vlastně strašně motivoval. A myslím si, že i ve sportu by bylo na některých místech docela dobrý se k těm kořenům jako vrátit. To byl nádherný dlouhý monolog, teda. To stálo za to. A tam jsi mi krásně přihrál, protože ty říkáš, že je dobrý se vrátit ke své podstatě. A jestli se nemýlím, tak ten název přišel k Vítkovi, k tvému bráchovi. Je to tak? Mm-hmm. Ano, je to tak. A Saint-Art je z francouzštiny, když to přeložíme do češtiny, tak je to svatý umění. A když se dostaneme do podstaty úplně do toho základu těch slov. Teď mám husí kůži, jak to řek. To míváme spolu často. A když se dostaneme do té podstaty, tak vlastně čistý umění, teda svatý umění znamená čistá dovednost. Mm-hmm. A tam se vlastně o co jde, ať už je to v umění nebo ve sportu, tak je právě kultivace tohodle úplně té základní podlahy, a která když není, tak se na ní blbě cokoliv staví. U nás je, jako v umění, je to řemeslo, to slovo. Craft. A já si myslím, že bez toho, aniž by si měl zkušenost a ctil to řemeslo, tak se nemůžeš posunout dál. U sportu to je přesně pro mě, je to ten základ toho. Ty nemůžeš, můžeš samozřejmě, taky hraje roli v tom talent. Někdo může přeskočit některé vývojové fáze. Ale navrátit se k té čistotě vlastně, dokázat třeba jednou odehrát zápas bez toho, aniž by tě zajímalo, kolik za to dostaneš peněz. A nedělat to jako charitu, ale opravdu si zahrát z té podstaty té hry. Jenom se k tomu pocitu vrátit. Já neříkám, že do sportu nepatří peníze, naopak. Do sportu i do kultury patří peníze, protože my potřebujeme pro ty další generace ukázat, jak důležitý tyhle ty segmenty našeho života prostě jsou, ale v té čistotě a v té nezahlcenosti takovýma parazitníma jako elementama a zvlášť v tom, a to je pro mě důležitý, a včera na křestu bez frází jsme se o tom bavili s hokejistou, s Trávničkem, nám chybějí vzory. A vy taky díky tomu, že ukazujete ty příběhy, tak ty vzory vytváříte. A to chybí v té společnosti, si myslím, ten vzor, za kterým ty půjdeš, ať už je to Krpálek, nebo to je Procházka, ale ten vzor může být lokální, to může být prostě člověk, který tě k tomu sportu nebo ke kultuře vede, a neznamená to, že vzor musí být mediálně známá osobnost, nebo osobnost, která, já jsem zažil před 2 nebo 3 lety, kdy údajně v New Yorku probíhal konkurs na muzikál a byly tam 3 stejně dobrý pěvkyně a herečky, a rozhodovalo, byli na stejné úrovni, a jediné, co rozhodovalo pro přijetí do toho muzikálu New Yorkského, tak byl počet sledujících na Instagramu. A pak si říkáš, jestli tohle je další měřítko, který my musíme brát v potaz, tak se k té čistotě, o který jsem mluvil, vlastně nemůžeme nikdy dostat. Když jsem ještě přemýšlel nad tom, jak teďko se snažíme propojit sport s uměním, tak před pár měsíci vlastně na tohle téma bylo fórum u nás, kde vlastně s Alexem Šupiničem a s naší Janinou Mencátorou jste diskutovali krásně o těch synergiích, o těch propojeních. Já jsem se na to na dnešek schválně zkusil podívat z druhé strany a ze svého osobního pohledu. Já když jdu na sport, tak tam chodím na 3 věci. A za mě to je mistrovství, jdu si tam pro emoce a jdu si tam pro charakter, ať už individuální nebo kolektivní. A když se na to podívám z tohohle pohledu, tak u umění to mám taky ve 2 ze 3 jmenovaných, to mám stejně, a u té 3. to mám jinak, a to je charakter. A vlastně proč si myslím, že dneska lidi milují sport v absolutní většině, je právě proto, že na tom hřišti pod tím tlakem ten sportovec musí být opravdový. Jo? Mm.
A tím, jak ten celý svět dneska klouže po povrchu, tak právě lidi tam zase se vrací k té podstatě. U umění většinou ten umělec hraje roli, takže to může být klidně falešný, on vůbec takovej není. A teďko mi řekni ty jako insider, jak ty objevuješ charakter toho herce? Já ti to dokážu popsat u sportovce, ale neumím to u umělce. Pro mě je důležitý právě, proč dělám tenhle ten žánr, je, že to je o té opravdovosti. To je o tom, o čem ty mluvíš u toho sportu, tak je u toho žánru novýho cirkusu. Protože tam to nemůže být falešný, to nemůže být přetvářka, protože tam jde skutečně o život. To znamená, že my tam jsme jako kolektiv, který je na sobě závislý. Proto já jsem vlastně opustil spoustu repertoárových divadel, protože tam jsem měl pocit, že jde víc o ego jednotlivce, to jestli hraješ hlavní vedlejší roli, jestli bereš víc nebo méně peněz, prostě tady to je nastavený na úplně jiný bázi a proto mě tenhle ten žánr přitahuje nejvíc, protože tam je důležitá ta opravdovost toho prožitku a to pro mě zase, když já sleduju sport, tak já koukám na umění, protože je to, já vnímám tu pohybovou kvalitu, ale když si všechny ty věci dám dohromady, ať už je to dres, to kam se ty drezy vlastně vyvinuly, ta technologie toho drezu, jaká je vlastně móda toho, ale teď nemluvím toho mimosoutěžního oblečení, ať už jsou to olympijské kolekce a podobně, ale já mluvím o tom drezu samotným pro ten výkon, kam se to posouvalo těma technologiema, to je taky umění, protože design je umění a když si vemeš, v čem plavali sportovci se žraločníma šupinama prostě, tak ty když nastoupil, tak to byl totální kosmik, jo. A asi samozřejmě nikdo nechce hrát hokej jako ve výstroji, která byla na počátku 20. století, protože to by bolelo. To by bolelo, ale nejenom by to bolelo, ale vlastně ten návrat zpátky jako nedává smysl, protože ten sport se vyvinul, vyvinulo se všechno to okolo. Vyvinuli se i hráči, i požadavky na tu fyziognomii toho hráče, mentalitu toho hráče. Ale pro mě vlastně těch spojnic mezi sportem a uměním a to, s čím na to jdeš, je tolik. Já vlastně bych si troufal říct, že až 90% věcí, které může divák v divadle zažívat stejně na sportu a opačně. A vlastně ty emoce jsou pro mě jako strašně důležitý. Pro mě třeba není... Pro mě, když já jsem absolvoval Ironmana, pro mě nebylo důvodem se zúčastnit z důvodu soutěže. Pro mě byla soutěž jako sám se sebou a pro mě bylo důležité to absolvovat. A ten důvod, proč byl nejenom kvůli sobě, ale i kvůli tomu, že jsem tam měl děti, který se mnou vlastně jako trápili, se dojímám u toho, trápili těch 14 hodin, když jsem to šel bez té přípravy, ale já jsem to dělal s vědomím toho, že je můžu inspirovat. Kluci, když něco v životě budete chtít a půjdete si za tím, nemusíte dosáhnout nutně olympijské medaile, ale stačí ta cesta k tomu, která je mnohdy jako důležitější. Ale to já porovnávám ten amatérský sport s něčím, co v tom profesionálním sportu už jako neplatí, protože ten profisport je fakt tvrdý. Jako to je pro mě věc, do které já bych se chtěl ponořit a pochopit to, protože tam už opravdu ty hranice se dostaly do tak, jako když chceš být nejlepší na světě, ty vole, to je tvrdá řehole, jako, a to už je souhra všech těch věcí, jako je nejenom právě ten tvůj osobní talent, ale to je souhra toho týmu okolo toho jednotlivce nebo celého toho týmu. A to je pro mě už věda a je to vlastně, a kdybych to nazýval z toho našeho jako uměleckého, je to jako magie. To, co vzniká na jevišti, je magický a to, co je za tím sportovním výkonem, to je pro mě ta magie. Jako to je, já vlastně bych se chtěl dostat do toho, aby taky to světlo světa spatřili ty lidi, kteří možná třeba chtějí být jako ukrytý
ale vlastně jsou strašně důležitý. Pro mě na jevišti je strašně důležitý technik. Jako já bez technika, který přiváže ten uzel, který spouští ten motor nebo tahá tu kladku, bychom neudělali vůbec nic. Je to člověk, který si zaslouží úplně stejně jako ten herec jít na závěr a jít si pro tu děkovačku. Dostat ten kredit. Toho diváka. A vlastně na tom stupni olympijského vítěze v individuálním sportu by neměl být jeden. Tam by měl stát ten tým, který za ním stojí. Jako. Protože to bychom se pak divili, kolik lidí za tím výkonem toho jednotlivce, který čítá 10 vteřin života, tak kolik lidí se toho účastní. A to mě vlastně zajímá. To je ta magie toho sportu pro mě. Pojďme se dostat zpátky k tobě. Ty jsi to tam naznačil, ale já bych to posluchačům rád zdůraznil. Ty jsi absolvoval v životě dva Ironmany. Toho prvního jsi absolvoval bez veškerý přípravy a po druhém vlastně si onemocněl, z čeho se dostáváš do teďka. Není čirý šílenství absolvovat Ironmana bez přípravy? Je to blbost. Je to blbost. Je to úplná blbost. Je to úplný nesmysl. Jako, taky když jsem šel na toho druhýho, tak jsem se už připravoval. Ale samozřejmě, když to řekneš lidem, který toho Ironmana připravujou se na něj zodpovědně, tak se na něj nepřipravujou půl roku, ale připravují se několik let, tak aby si z toho něco měl, jenže já z toho Ironmana bez té přípravy měl strašně moc. Jo. Já jsem vlastně, to byl asi Ironman jako, přesně ten čas byl šílený, jo. To bylo 14 hodin 26 minut. Jo. A ten druhej, tam už jsem se o hodinu a půl zlepšil, protože tam byla vidět ta příprava, kterou jsem tomu jako věnoval. Ale já jsem třeba nikdy do té doby, než jsem toho Ironmana jel, tak já jsem nikdy neseděl na kole silničním s pedálama. Jo. Takže já jsem se učil i takovouhle jako banalitu zašlápnout se do pedálu, abych nespadl. Nikdy jsem nevěděl, jak se stravovat. Já jsem nikdy neplaval v neoprénu. Tam bylo tolik nových věcí a teď se pustíš do vody, kdy jsi zvyklý trénovat v bazénu, kde máš pod sebou čáru a máš brýličky a všechno vidíš. A tady se pustíš mezi 500 bláznů. Takže ty plaveš v nějaký skalený bířivce, kdy ti paty lítají před očima, to se naštěstí během pár minut jako to zmizí, protože ty už jsou dávno vepředu. Já, když jsem nastupoval na maraton, tak dobíhal Vabroušek do cíle po maratonu. Jak jsi se prosím tě dostal do cíle? Ten první, to už jsem hodně stmívalo, ale ten pocit byl, hele, já jsem z toho žil a vlastně i teď, když o tom mluvím, tak to furt v tobě je, jako to nemáš. Jak jsi to dokázal? Mě zajímá, jak jsi to dokázal. Hlava. Víš to sám víš, jako jak je důležitá hlava, když ztratíš hlavu v zápase, ve výkonu, v osobním životě, v denním životě, když onemocníš, zjistíš, že ti odejde i hlava, tak ta nemoc se protahuje. Jakmile ta hlava je nastavená nějak, vrátím se k ADHD, kde se počítá, že vznikl vůbec jako syndrom hyperaktivity. Jsou dva momenty v historii člověka a jeden byl, když člověk přestal lovit a začal dělat zemědělství. To znamená, že měl ten pohyb, který ten koloběh života vyžadoval a on musel jít za tou kořistí, aby ji ulovil. A to byl několika dení. A ulovil jednu kořist, ta trupa to prostě zpracovala, ale musel jít lovit dál a byl neustále v pohybu, neustále se migrovalo. A jakmile se zapikolovali na jednom místě, začali sázet, začali čekat, než to vykvete, než to vyroste, tak tam byl neuvěřitelný přetlak toho fyzična, který ty lidi nevěděli, jak s ním jako pracovat. To je jeden moment. A pak byl druhý v historii lidí, a to se jako vlastně jako popírá v tom, kde ten začátek je, tak je, kdy se začaly stavět města a začala průmyslová vlastně revoluce, kdy člověk byl nahrazovaný strojem. A
A to byl další moment, kdy začal mít člověk být před tlaku prostě fyzična a neměl ho kde vypustit. Jo. Takže mě do toho cíle dohnala hlava, protože jsem měl pocit, že mám udělat něco jako pro sebe, že nemám dělat nic pro diváky, že nemám dělat nic pro svý okolí, abych se jim zalíbil, zavděčil a že udělám něco pro sebe. Já když jsem jel těch 180 na kole, to byla největší meditace. Já nedokážu cvičit jogu, protože se nedokážu udržet tu koncentraci takhle dlouho. Ale tady jsem šlapal a snažil jsem se furt jet. Já neměl žádný wattmetr, já jsem prostě jel tak, abych držel nějaký jako mentální tempo a podle hodinek jako Garmin mě zachránil. Tyjo, proto jsem si to pořídil a taky to byla pak nějaká jako... to byl třeba pomocník pro mě, že jsem věděl, hele, ty začínáš jako vadnout, ale hlava řekla, ne, ty ještě ti zbývá tohle, pojď mákni. A ten druhý rok už jsem prostě najezdil x kilometrů, naběhal, ale ten pocit byl jiný. Ten pocit už byl, já jsem se snažil být lepší, než jsem byl předtím. Ten pocit toho prvního absolvování je nenahraditelný. Teď už vlastně mám nějakou metu a teď se snažíš být, jako když tam jdeš, tak už se snažíš být lepší, než byl předtím. A je to trošku jiný. Jako můj sen, pokud se k tomu někdy vrátím, tak je to absolvovat s Matesem nebo se Šímou třeba ve štafetě společně. Ale vlastně Matesovi bylo 10, teď mu je 16, ten bude taky na San Artu vystupovat, protože ten je v repre ve skocích na trampolíně. A ten, když viděl, že už odcházím u maratonu na 30. kilometru, tak se mnou těch 10 kiláků dal těch posledních ve svých 10 letech. A to je jako nezapomenutelná věc, která nehodnotí žádný výkon. Ta emoce z toho je vlastně silnější. To znamená, mě setkání i s těma sportovcema vlastně jako opustit ten komfort, i když to není komfort dělat divadlo, je to furt neustálý jako pochybování sám o sobě, tak ale vykročit zase zpátky po x letech do toho sportovního světa bylo super. Vlastně už jenom ten pocit toho startu, kdy vlastně cítíš to napětí, cítíš to napětí v těch profících. Já jsem tam byl vlastně dost jako vyzenovaný oproti ním, kterým jde o minuty. Jo. Ale je to nezapomenutelný zážitek, ale je hloupost to dělat. Nikomu bych to nedoporučil a kdyby do toho chtěl jít můj syn, tak jedině prostě s nějakou fakt dlouhodobou přípravou, protože si myslím, že to absolvování toho Ironmana mi rozhodně nepomohlo v mém zdravotním stavu, ba naopak. A teď je otázka, jestli to, že teď 2 roky po tom Ironmanovi vlastně jsem se pořádně nerozeběh, je ta újma, anebo to dokáže spravit ta hlava z toho pocitu toho absolvování. A stále ta hlava, ale ono řekneme si za 10 let, to bude asi jinak. Jako to, že jsem si asi těma dvěma Ironmanama jako to tělo trošku zdevastoval víc, než bych si ho zdevastoval, kdybych tam byl jako divák, to asi ne, takže jsem asi tělu nepomohl, ale ta hlava je léčivá v tomhle. Rostě, mám na té poslední otázku. Ano. Co by byl Sirkla Putika bez Rosti Nováka? Jo, já se fakt snažím v posledním roce a půl, já jsem nikdy neříkal o našich věcech, že jsou dobrý, protože se snažím být pokorný, jak tomu by zase vedl táta s mámou k nějakému respektu a k pokoře, ale v tom roce a půl, kdy jsem viděl to, co se tý kampany podařilo a těm lidem, tak jsem říkal, tyhle kurva, my jsme fakt dobrý. Ale říkám to s největší a pokorou. Prostě jste. Děkujem. A vlastně každý
každý z nás je nahraditelný. A ty to víš jako ze toho sportovního světa. Spoustu lidí si myslí, že když odejde z týmu, takže ten tým končí. Ale ono v té řadě za náma je desítky lidí, který mají třeba ještě něco víc, než máme my. Takže každý je nahraditelný, ale já doufám, že Cirkla Putika bude fungovat i beze mě, protože i ten pocit pro tebe jako jednotlivce, když víš, že to bez tebe nemůže fungovat, je hrozně svazující. A já jsem během právě covidu zjistil, že moje pozice, když jsem právě onemocněl a potřeboval jsem, aby ty projekty jely, že některý režisér dokázal držet tu ideu Putiky a divák se na to taky díval a taky tomu zatleskal a ty herci s tím taky šli, tak bylo strašně osvobozující. To znamená, že já chci být součástí do té doby, než to půjde, teda když to půjde, když ucítím, že už té kampany já nemám co dát, tak to rád někomu přenechám, kdo bude respektovat tu historii a najde si svoji vlastní cestu, protože já jsem si hledal taky vlastní cestu. Ale budu toho samozřejmě strašně rád součástí, co nejdýl to půjde. Říká Rostě Novák, dnešní host Bez frází plus. Rostě, děkujeme pěkně za otevřený, upřímný a vyladěný rozhovor. Já děkuju moc za pozvání a doufám, že se přijdou posluchači podívat na Sun Art. Přesně tak, připomínáme představení Sun Art 2.11. od 19.30 na Jatkách 78 jste vítáni, po případě pro ty, kdo by nemohli, tak na televizi naživo. Mějte se pěkně, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus na viděnou. Děkuju moc, mějte se krásně.